vypravují o tom, že Boha znají, ale skutky svými to zapírají. Vidíte to? Ještě jednou. Vypravují o tom, že znají Boha, ale tím svým jednáním, když to říkám svýma slovama, svými skutky toho zapírají. Zapírají to, co říkají. Pojďme se podívat. Jakub 1, 22 až 25. A teď poslouchejte, to je velice důležité pro naše křesťanské životy. Buďte pak činitelé slova a ne posluchači toliko, oklamávajíce sami sebe. Poslouchej dál. Nebo byli by kdo posluchač slova a ne činitel, ten podoben je muži spatřujícímu obličej přirozený svůj zrcadle. Zhlédl se zajisté, odešel a hned zapomenul, jaký by byl. Ale kdo by se vzhlédl v dokonalý zákon svobody a zůstával by v něm, ten není posluchač zapomínatelný, ale činitel skutku a bude blahoslavený skutku svém. Boží slovo nám, křesťanům, zde říká, že jestliže jsme jenom posluchači, tak klameme sami sebe, protože nejednáme v tom slovu. Boží slovo v nás, nás činí tím, že něco děláme a jednáme podle Božího slova. Proto Boží slovo přišlo k nám, protože je živé a aktivuje naše životy, aby jsme činili v tom Božím slově něco. Má to nějaký skutek. Boží slovo obživuje a je živé a proto něco činí a má nějaký skutek. Mnozí lidé totiž toho spoustu napovídají a oni ti dokonce řeknou, jak máš žít, jak by se směl chovat, co bys měl dělat, ale sami to zapírají. Oni by tě rádi vyučovali, rádi by tě poučovali, rádi by tě vzdělávali, rádi by byli, jakoby, aby tě motivovali, ale sami jsou jenom posluchači slova, ale ne činitelé. Rozumíte? My musíme především být činitelé toho, co říkáme. Jestliže já bych vám tady kázal a nečinil bych ty věci, o čem bych kázal, a pak byste mě našli někde, že dělám úplně něco jiného, tak jsem jenom posluchač slova a klamu sám sebe. A mnozí křesťané, a setkal jsem se s mnohama křesťany za těch mých 31 roku, kteří by mě rádi vyučovali, nebo kteří by rádi říkali, jak bych měl jednat, ale jejich životy za nima neodpovídali tomu, co říkají, rozumíte? Oni byli jen posluchači, oni toho spoustu věděli, ale, jak se říká, skutek jakoby utek. Ten skutek neodpovídal, ty skutky jejich života tomu, co říkají. A to je třeba si uvědomit. Protože až budeme před Pánem Ježíšem, tam nebudou naše znalosti k ničemu. Pane, my jsme tohle my jsme věděli, jak na to, my jsme věděli, co bychom měli udělat, my bychom věděli, my jsme radili církvím, jak mají evangelizovat, my jsme radili lidem, jak by měli oslovovat, ale sami jsme nic nedělali. Sami jsme byli na tom houpacím křesle jenom a bavili jsme se, co by ty církve měly dělat, co by ten pastor měl dělat, co by náš bratr měl dělat, jak by měli evangelizovat, ale sami jsme vůbec nic neudělali. To jsou takový ty posluchači, ale nejsou vůbec činitelé. Amen. Poslouchej. Českým studijním překladu, bratře. Buďte však těmi, kdo slovo činí. Vidíte to? Nebuďte pouze posluchači, kteří klamou sami sebe. A to je třeba si uvědomit. My posloucháme, máme to všechno naposlouchané, ale jsme jenom posluchači a nejsme těmi, kdo to slovo činí. My mluvíme nelži a sami lžeme. My říkáme nesmíš krást a sami krademe. Rozumíte mi? Říkáme nesmíš smilnit a sami smilníme. Jsme posluchači, ale nejsme činitelé. Říkáme musíš odpouštět, ale z druhé strany nenávidíme. Musíš být na mě milý, ale sami máme zuřivý obličej na všechny.
Nečiníme to slovo. My to naposlouchali, my víme, jak by ten druhý člověk měl jednat k nám a pro všechno, ale sami to neděláme. A to je velmi špatné. To je velmi špatné. Nesmíme být jenom posluchači, ale činitelé. To znamená, jestliže slyšíš to slovo, v první řadě je to pro tebe. Amen. Jestliže Bůh něco říká, v první řadě je to pro tebe. A až to změníš, tak potom můžeš říkat těm druhým, jak by měli jednat, protože víš proč? Protože v tom jednáš ty a bude to pravda. Za tím slovem bude moc. Víte, nějaký křesťan, včetně nás, můžeme tady mít nějakých 20 let, 25 let, 30 let, a pak přijde někdo, kdo věří 3 měsíce a hned tam začne radit, jak bychom to měli dělat. Jak by to bylo dobrý, jak bychom to měli udělat, co bychom měli změnit a jak Duch Boží k ním mluví, jak by se to mělo sestavit, to není moc dobré. Určitě Duch Boží může mluvit skrze kohokoliv, ale přemýšlejme o tom. Lidé musí být nějaké ovoce za sebou a mají činit a nejen poslouchat. A to je velmi důležité. V překladu 21. století tím slovem je ale potřeba se řídit. Nenamlouvejte si, že mu stačí naslouchat. To je krásný. To tady Saša Flick dobře udělal, ten, který překládal Kraličkou Bibli 21. století, tím slovem. Je ale potřeba se řídit. Vidíte to, je to potřeba se řídit tím slovem. Protože nenamlouvejte si, že mu stačí jen naslouchat. Víte, mnozí lidé toho hodně vědějí. Mají znalosti, vědí všechno, jak by to mělo fungovat, ale jenom to mají naposlouchaný a nikdy nic neudělali. Nikdy nic nepřiložili ruce k dílu. Jak se říká, po boji je vždycky každý generál, že jo? Jak by se to mělo dělat, jak by se ta bitva, ale sami v tom nebyli. A to je důležité. To je důležité ve všech věcech. Jestliže radíme tomu druhému, jak by měl jednat, co by měl dělat, sami musíme být ty činitelé. Amen. Protože tím způsobem to předáváš potom ze svého života a z těch věcí, které si jakoby zažil, prožil a máš zkušenosti. A to jsou velmi důležité věci. V hebrejském překladu nebude to úplně jakoby doslova přesně, ale ve verši 23, tak jakoby trochu v tom, co chci jakoby znázornit, tak v hebrejském překladu je, to zní jakoby, že si člověk hraje a je jakoby hráč, protože nedělá to, co viděl při pohledu v zrcadle. Ještě jednou, že si člověk hraje, jakoby hráč je hráč, protože nedělá to, co viděl při pohledu v zrcadle ve verši 23. Pojďme se podívat. Lukáš 6, verš 46. Evangelium Lukáše, 6. kapitola, od 46. verše, přečtu 3 verše, ano, do 49. Od 4. Znovu pán Ježíš tady říká, copak mi říkáte, pane, pane, a nečiníte, co pravím. Víte, jsou poslední časy, bratři a sestry. Vidíme, jak prostě opravdu to zuří všude a když se zeptáš každého křesťana, který miluje pána, tak ti řekne dnes jednu věc. My víme, že pán je blízko. My cítíme, že Bůh už klepe na dveře, už se vrací. A my víme, že teď je takové období, kdy ty, sestro, a ty, bratře, musíš obstát. Teď jako by se něco dělo. Teď opravdu ty hodně povolaný odcházejí, protože jenom málo je vyvolených, říká pán Bůh. A církve se umenšují, mnoho lidí odchází. Něco se děje. Ale horlivci horli ještě víc, protože říkají, pán je za dveřma. Brzo bude naše vykoupení. A proto je třeba brát, jestli si bral Bibli vážně, tak i teď je třeba vzít ještě více vážně. Každé slovo, které pán říká, je třeba si zapsat do svého života, protože my neobstojíme tím, co víme. My obstojíme tím, co jsme činili. Co jsme udělali na to Boží slovo, které Bůh posílá. Žalm 147, verš 15, miluji jedno slovo. On když posílá na zemi rozkaz svůj, velmi rychle k vykonání běží slovo jeho. Žalm 107:20, tam je podobné slovo, on posílá slovo své a uzdravuje je a vysvobozuje je
z hrobu. Pojďme si to přečíst celé. Tak. Lukáš 6, verš 46. Co pak mi říkáte, pane, pane, a nečiníte, co pravím? Verš 47. Každý, kdo přichází ke mně a slyší slovo mé a zachovává je, ukážu vám, komu by byl podoben. Pane Ježíš tady mluví úplně jasně. I děti by tomu měli rozumět. Ukážu vám, komu by byl podoben. A teď tady mluví. Podoben je člověku, ustavějícímu dům, který kopal a vytesal hluboko a založil grundy na skále. A když se povodeň strhla, obořila se řeka na ten dům, ale nemohla jim pohnout, nebo byl založen na skále. Ale kdo slyší, a teď poslouchej, ale kdo slyší zase a nečiní, je podoben člověku, který staví dům svůj na zemi bez gruntu, na který obořila by se řeka a on hned padl a byl pád tomu domu veliký. A to jsou ty, kteří hned všechno víme, všechno známe, všechno jsme postavili, všechno jsme udělali, všechno to funguje, jasně, a nemají hluboký grunt. Víte, ono, když kopáš základy, když se zeptáte nějakých stavitelů, ono na vrchu nic není vidět, protože oni dělají něco hluboko. Kopou, betonujou, že jo, a to. A někdo už může mít postavenou celou chalupu a řekne, co víš, tady ještě tady není vidět. Tady 3 měsíce pracujete a nevidíme nic. Nevidíme nic, podívejte se my. Rychle, protože oni dali nějaký desky na trávu, šup, postavili barák a chlubili se. My víme, jak na to. Vy to vůbec nerozumíte, podívejte se na naši stavu, máme to všechno, teď už si děláme střechu, teď už si jenom barvíme. Ale ta druhá skupina, i když není co vidět, oni vědí, co dělají. Oni kopou hluboko, hluboko. Zalívají to betonem, dávají tam nějaké ty železní dráty, aby to drželo. Protože oni přemýšlejí dopředu. My víme, že tady je hrozí povodeň, hrozí tady vichry, hrozí tady nějaké věci. A my to potřebujeme, aby to pořád stálo. A to mi připomíná některý křesťani. Některý křesťani hluboko v modlitbách a s pánem stavějí ten svůj charakter, aby to bylo postaveno na skále. A některý křesťany už k nám Bůh mluví, už jsme požehnaný, už to máme postavený, už máme zjevení, všecko máme. Rozumíte mi? A pak přijde velký vichr. Najednou se nepodaří něco, co by ty křesťani mohli obstát. A najednou to přijde. Pán nás povolal na misie, už k nám Bůh mluví a všecko, nemají vůbec žádný základ. Přijdou na misie, začnou vymítat démony, protože my to víme, jak na ty démony, my to víme, a najednou se nic neděje. A najednou jsou někde na misii, všecko prodali a teď tam jsou a nevědí, co mají dělat. A totálně spadnou. A odejdou od Boha. Ale ty, kteří mají trpělivost, ty, kteří očekávají ty věci, ty, kteří to staví hluboko, ono se nemusí nějaký čas dít, ale potom se postaví ten dům a Pán Ježíš to tady říká. Přijde řeka a ten dům, který stojí na těm neviditelným, stojí. Ale tenhle dům, který byl postavený rychle, je možná vybarvený krásně, jako s perníčkama, najednou se oboří řeka a padne. A je napsáno, a jeho pád je veliký. Vidíte to? Jak je to důležité? Máme být činitelé slova, proto když Bůh nám říká, buďte trpěliví, buďte opatrní, stavějte na Božím slově, přemýšlejte o Božím slovu, buďte stálí, přímí. Berme si toto všecko, nevezmeme to hned prostě, ano, už prostě tady to všecko víme, všecko známe. My tady stavíme, podívejte se, vy ještě tady nic nemáte. Opatrnost, protože my děláme neviditelné věci. A to je potřeba přemýšlet o tom, co je důležité pro Boha, protože když přijdou potom zkoušky, pán Ježíš mluví i takové podobenství o tom rozsívači, známe, to je o tom rozsívači. A kam spadlo to dobré zrno hluboko do srdce, aby dalo 30. 50. užitek. V českém studijním překladu. Neboť kopal do hloubky a položil základy na skále. Vidíte to? Kopal do hloubky a položil základy na skále.
Kdo nečinil tak, pardon, postavil dům na zemi bez základů. Zhroucení toho domu bylo veliké. Zhroucení. V překladu 21. století. Proč mi říkáte, pane, pane, když neděláte, co říkám? Rozumíte? Pane, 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 pane. A Ježíš říká, proč mi říkáte, pane? A neděláte to, co říkám. Tak jaký jsem já váš pán? Jestliže sluha říká někomu pane, tak ten pán vydá rozkaz, ano pane, už to jdeme učinit. Víte, když je sluha. Ale my pane, pane, a vůbec absolutně neděláme to, co pán Ježíš říká ve svém slově a pro naše životy. To je důležité. My tam nebudeme, říkám znovu před soudem, neobstojíme, že jsme to věděli. Dcera, když ti řekne, Vítko, mami, já jsem věděla, že mám umýt ty okna. Já to vím, že to mám udělat. Já to vím, víte, úplně jasný, ne? Ale to je všecko. Ale neučinila ten skutek. Takže ty nepochválíš za to, to je dobře, že to víš, to je super, běžte si s ním příklad. Ty pochválíš za to, když to udělá. Rozumíte mi? Bůh nás nepochválí za to, že jsme to, že to máme naštudovaný, že to všechno víme, víme jak na to, jsme mistři světa. Ale to, co jsme učinili ve víře a ne ve znalostech. Boží slovo není pro znalost, ale pro skutek, pro činění. Kdo vykopal základy, když pak přišla povodeň, nemohla jim otřást, říká ještě překlad 21. století. A kdo slyšel a nenaplnil, když se přivalila řeka, byla zkáza toho domu hrozná. V hebrejštině, když si najdete v korkondanci trošku, tak by to mělo znít, jakoby nemohl roztrhat ho proud, protože struktura byla pevná a držela. Ano, proto ho nemohl roztrhat ten proud. Pojďme se podívat. Žalm 103, verš 17 a 18. Žalm 103. Verš 17 a 18. Přečtu, ano? Milosrdenství pak Hospodinovo je od věku až na věky nad těmi, kteří se ho bojí, a spravedlnost jeho nad syny synů. 18. verš. Kteří? Milosrdenství pak Hospodinovo na věky je pro koho? Kteří ostříhají jeho smlouvu a pamatují na přikázání jeho, aby je činili. Vidíš to? Český studijní překlad. Hospodinovo milosrdenství nad těmi, kdo zachovávají jeho smlouvu a pamatují na jeho přikázání, aby je plnili. Milosrdenství Hospodinovo podle Božího slova je nad tebou nebo nad těmi, kdo zachovávají jeho smlouvu. Kdo pamatují na ty přikázání, aby je plnili. My přikázání, které nám pán dal ve svém slově, my jsme jakoby povinni naplňovat ty přikázání, protože to jsou pro nás, obohacují náš život. Ale my někdy nevíme, co se nemá, a přesto to uděláme. Přesto jedeme podle svých tělesných věcí. My víme, že tohle nemáme dělat, ale my to uděláme. Prostě to uděláme. A to není dobré pro křesťana. Protože my pak na druhé straně jdeme k Bohu a Bože, pomoz mi, dej mi tohle. Ale na druhé straně si děláme svoje věci a činíme si prostě podle těla. Takže na jedné straně jsme neposlušní, ale na druhé straně bychom chtěli, aby Bůh naplňoval naše požadavky a žádosti našeho srdce. Těš se v Hospodinu a dá tobě žádosti srdce tvého, říká Žalm 37, verš 4. V překladu 21. století. Hospodinova láska trvá odevždy. Navždy zůstane z jeho ctiteli. Jeho spravedlnost bude i z vnoučaty.
těch, kdo jeho smlouvu dodrží a kdo pamatují na jeho příkazy. Nebuďme jen posluchači, bratře a sestro. Nebuďme jen ty, kteří chodí v neděli do církve a poslouchají. A tohle bylo dobrý kázání, a tohle bylo pěkný kázání, a tady dobře mluvil, tady zase to nebylo takové. Na internetu jsem viděl perfektní kázání, na internetu jsem slyšela krásný kázání, ale to je asi tak všecko. Ale to slovo, které teda je dobré, co ti dalo? Proměnilo tvůj život. Přemýšlela jsi o tom, tohle bych měla změnit. Přemýšlela jsi, bratře, tohle bych měl změnit. To je ten účel toho slova, že promění tvůj charakter. Amen. Že něco udělá. Přišlo slovo Boží a změnilo můj postoj. Spoustu kázání, co jsem slyšel, nebo i když jsem čet a přišlo Boží slovo, já jsem najednou věděl, já to musím změnit. Já nemůžu být jen činitel. Já nemůžu jenom sedět v církvi a někdo bude říkat, hele, nemělo by se lhát. A no, jasně. Nemělo by se lhát, slyšíte to? A sám jsem lhář. Rozumíte mi? No, slyšíte toho kazatele, že byste měli všichni odpouštět? A sám si držím nějaký neodpuštění? No, slyšíte to, bratři a sestry? Slyšíte to? Neměli bysme koukat po těch žených, bratři? A sám se koukám od rána do večera. Tajně, v noci, na internetu. Ale slyšíte to, jo? Jak byste měli jednat, rozumíte mi? Nesmíš být posluchač. Musíš jednat. Musíš říct v první řadě. Jestli já mám tenhle problém, musím ho změnit. V první řadě, jestliže kazatel káže, že bychom měli odpouštět i nepřátelům dokonce, je to slovo Boží, i já musím přehodnotit svůj život. Jestliže se káže o tom, že bych neměl lhát, ale měl bych být pravdomluvný, nebudu ukazovat na všechny. No, bratře, to je na tebe. Sestro, to je taky na tebe. Ale sám nejsem činitel toho slova. Sám to dělám. Rozumíte mi? V první řadě jeden kazatel říkal, tak ho točím k kameře, když ukazuješ na někoho, tak tři prsty ukazují na tebe. Jseš třikrát odviněn, když ukazuješ prstem. Najednou. Existuje takový jeden příběh jedné sestry, je to už dávný příběh. Jedna sestra měla problém s ukazováčkem a měla na něm bouly. A doktoři nevěděli, o co jde, měla neustále problémy. Vůbec nevěděli, proč ho má neustále oteklej. A když se radila s jedním pastýřem nebo nějakým kazatelem, tak ten kazatel, když se modlil, tak řekl, ty máš nějakou svoji sestru, a hned jak mluvil o sestře, tak viděl, jaký bočí začínají prostě. A on říká, ty ji moc nemusíš, viď? A ty, no jasně, že ne, a ty to začal. A on říká, to je ten tvůj problém. Ty jsi neodpustila to, co ti udělala, a pořád, když se mluví, tak na ní ukazuješ. To ona je ten problém, ona je ten problém. On říká, musíš se omluvit. Ona teď měla různé, že je daleko a že taky napiš dopis. To ještě nebyly ty SMS-kovi, to se muselo psát tenkrát. A ona mu teda slíbila, že to udělá. Jenže ona na to zapomněla a pak nějaký čas, když znovu se k nějak koukal, tak jí Duch Svatý připomněl, že ten kazatel jí říká, že musí napsat omluvný dopis, aby ta sestra ji odpustila. A tak se teda do toho dala a napsala dopis, kde opravdu říká, že se teda se omlouvá, že už je to dlouho a že už se na ní nezlobí a i ona se na ní nezlobila to, co se stalo a tak dále. A pak zase nějaký čas ten dopis neposlala, zase na to zapomněla. No a potom zase, když byla nějak pánu, tak to zase pán ukázal, musíš to poslat. Tak ona to vzala a potom ona, já nevím, v ty knížce nebo kde jsem to čet, já už si nespomínám, je to spoustu dlouho, to je trošku dramatizuju, aby vás to bavilo, tak potom nastupuje ona a ona tam právě vyznává, že přišla k poštovní schránce a v tu chvíli, ona říká, v tu chvíli, když jsem to tam hodila, tak jsem cítila, jak se něco stalo s prstem, já jsem koukala, měla jsem ukazováček úplně normální. Vidíte to? Ona nebyla, ona neříkala, ano, měla bych to udělat, ona musela učinit ten skutek.
To znamená, my nemůžeme být činitelé slova, ano, já bych měl odpustit tomu bratrovi, neměl bych se zlobit na tu sestru, neměl bych tolik lhát, neměl bych tolik dělat ty věci, neměl bych se koukat občas na ty ženy. Já to vím, co mám dělat. Hele, všechno vím, ale neudělám nic. Proto jsou mnozí z nás nemocní, jsou mdlí, jsou slabí ve víře, protože nečinějí to, co vědějí, že by měli dělat. A to je velmi důležité. Tenhle ten příběh se vám ukázal na tom, vidíte tu, že musela udělat tu akci. Musela udělat něco. Chceš-li mít uzdravené srdce? Víte, my když někomu neodpustíme, tak to je náš problém. Nás bolí srdce, toho člověka ne. Nás bolí duše. My se tím vytáčíme, když o tom mluvíme. To je náš problém. Tomu člověku to je jedno. Ale v tu chvíli, jestliže chceš mít uzdravené srdce a modlíš se, Bože, proč mám neustále takové třeba i depresivní věci, nebo proč mám takový smutek? Protože Duch Boží říká, ty se musíš omluvit, ty musíš udělat, nebo musíš odpustit, nebo nějaké duchovní věci, které Pán Bůh říká v našem Božím slově. A my v tom případě, když víme, že bychom to měli udělat, ale neuděláme to, budeme mít stále nemocné srdce. Ale v tu chvíli, když ty uděláš rozhodnutí na své modlitbě a řekneš, Pane, na základě víry, na základě Božího slova, dobře, já se rozhoduju teď, v té milosti. A to, jak ty jsi mi řekl, co jsi mi všecko odpustil. A neukazoval si, víte, když já jsem přišel k Bohu a já jsem nadělal hodně špatných věcí za svůj život, tak mi Bůh neukazoval, no tyhle ty věci ti odpustím, ale tohle to bylo hrozný. To si dělat neměl, jako to se mi nelíbilo, to jako s tím, o tom si ještě rozmyslím. Ne, nic neudělal. Všechny ohavnosti, všechnu tu špínu, co jsem udělal, Bůh řekl, OK, je to pryč, je to na Ježíši. A Pán Bůh nám taky říká, když neodpustíš, ani On ti nemůže odpustit. Tolik věcí nám odpustil a my jednu takovou maličkost, aby jsme odpustili sestře nebo bratrovi, který prostě se do nás naves nebo nám něco udělal, musíme odpustit. Ať ho potom soudí Pán, ale my tohle musíme udělat. A v tu chvíli, když se rozhodneš na základě víry a uděláš to, tak jenom se můžou stát velice neuvěřitelné duchovní věci, že se něco rozbije. Něco se stane. Ty můžeš třeba být uzdravený. Nebo můžeš cítit, že přišla radost. Nebo že přišel pokoj. Nebo že přišla víra, že víš, Bůh má všechno v rukou. Víte, skrze takové věci jsou někdy v nás do života vsazeny takové věci, že my nemáme víru, my furt nevěříme, furt stonáme, je to něco duchovního. Protože nejsme blízko s Pánem. Bůh je u těch, kteří jsou pokorného srdce, plní odpuštění, plní lásky a plní přítomnosti, nebo plní žízně po přítomnosti Boží. A tyhle všechny věci musíme udělat. Říkám znovu, musíme, jestli chceš být uzdravený. V duchu, v duši. A to jsou věci, kdy potom nejsi jen posluchatel, protože řekneš, ano, to bych měl udělat, ale ty to uděláš. Na základě toho slyšeného slova, ty jdeš do toho skutku a učiníš to. Protože, víte, to není jen tak. Ve světě jsme měli jakýsi trošku nějaký svědomí, ale hned přišel ďábel a řekl, ale všichni kradou. No, nejseš tak hrozný. To není tak hrozný. Máme kradou miliony, ty jsou krat jenom tamhle 2000 tomu klukovi. To je dobrý. Všichni lžou, podívej se ty média. A ty, jestli si mamince nemluvil pravdu. Prosím tě, to ani tak neber. Rozumíte mi? My jsme jakýsi trošku svědomí měli, ale hned bylo zaplácnutý tím světem nebo ďábelskou myšlenkou. Ale dneska, když se káže, nebo když čteš Boží slovo, přijde Boží slovo a ty najednou, to bych měl změnit. A Duch Boží okamžitě říká, ano, měl a udělej to. Rozumíte mi? A my proto jdeme do nějaké akce duchovní, nebo do nějakého toho skutku. Boží to slovo taky na jednom místě říká, ukaž mi víru bez skutku a já ti ukážu skutky bez víry. To je opravdu, to je sestra s bratrem, ty jdou společně. Druhá Timoteovi 4.7. Boj výborný bojoval jsem, běh jsem dokonal, víru jsem zachoval. Amen! To
To je to, co bych chtěla, aby všichni, když přijdeme k Pánu Bohu, až přijdeme do toho den D, jak se říká, kdy přijdeme k Bohu v tom posledním dnu před soudnou stolicí, kdy můžeme vyznat boj, výborný bojoval jsem, dokonal jsem běh a zachoval jsem víru v Ježíši Kristu. V hebrejštině je to napsané jakoby takto, jakoby, jenom taková ta fráze, jakoby jak zní. Bojoval jsem rád jsem dokončil s přesvědčení, jsem se takhle rozhodl. Ještě jednou. Bojoval jsem rád jsem dokončil s přesvědčení, jsem se takhle rozhodl. A pojďme se podívat ještě do Matouše 24.13. Matouš 24. kapitola, verš 13. Ale kdož by se trval až do konce, ten spasen bude. Víte, ono takové evangelium, které se dneska káže, jednou si uvěřil v Pána Ježíše, tak si spasen na pořád. To tak není. Boží slovo nám tady říká, doslova nám to říká Pán Ježíš. Kdo by se trval do konce, ten bude spasen. Dokonce. V Božím slovu s Kristem. Některé křesťani, když jim kážeme o tom, že jednou si spasen, tak seš navždy spasen, tak ono je to nevede jakoby k posvěcenosti, k čistotě a chození, rozhodnutí se chození opravdu ty svatosti v Ježíši. Protože řeknou, stejně jsem jednou uvěřil, stejně jsem spasen. Ono to tam tak trošku je. On i ďábel to tam prostě takhle trošku hází a dává vám takovou jakoby tu vlažnost. Ale my musíme hořet. My nic jiného nemáme. Pochopte, bratři a sestry, my tady budeme jenom 70 a Boží slovo říká, kdo je silnějšího vzevření, to říká kraličtina, 80 let. Pak nám jsou přidány roky, zase podle Božího slova, kdo ctí otce a matku, nebo kdo má v úctě, jsou mu přidány léta, nebo nejsou mu ukrácení roky, že se tady dožívají dneska i lidi i 101 let, 110 let snad. Víc už jsem snad neslyšel, možná někdy v historii. Ale život člověka je mu určen 70-80 let. Mně už je 54. Mně už možná toho dlouho nezbývá. Já doufám, že přijde Pán Ježíš. Ale poslouchejte. My tehle život žijeme pro věk. Pro věčnost. Bůh nám dal dobré věci. Dal nám to, co potřebujeme. A my se můžeme radovat v něm. Už tady můžeme zažívat něco z Božího království. Už tady můžeme zažívat to obecenství těch bratří. Máme něco, co nemá tento svět. Proč já se budu otáčet po světu a budu si užívat těch světských a satanských věcí pro moje emoce, pro tu nirvánu, pro to lechtání nervů, když ztratím věčnost. Rozumíte? My žijeme pro věčnost. Takže i když tady někdy trpíme, i když někdy jsme pronásledováni, i když někdy se zřekneme nějakých oblíbených věcí, my to děláme pro něco, co má věk. My žijeme pro věčnost. My čekáme spasitele, kde budeme žít na pořád. Nebude konec. Nebude konec. Tam nikdy nebudeš smutnej. Tam nikdy nebudeš přemýšlet o dětech. Tam se nikdy nebudeš nervovat o rodinu. Tam nikdy nebudeš přemýšlet, jak zaplatíš nájem. Tam nikdy nebudeš přemýšlet, bude pršet, bude sněžit. Tam nikdy nebudeš moc topit. Všechny ty věci budou pryč. My tam budeme jenom s Bohem. A Pán Ježíš řekl, co oko nevidělo, co oko neslyšelo, co na lidskou mysl nepřišlo. To všecko Bůh připravil těm, kdo ho milují. A když jdeme do Božího slova, ti, kteří plní moje přikázání, to jsou ti, kteří mě milují. Vidíš to? Znovu to tady je. Miluju-li Boha, plním jeho přikázání. Nejsem jen posluchač, ale jsem i činitel a dělám to. Ve studijním překladu to zní, ten však, kdo vytrvá do konce, bude zachráněn. A v hebrejštině počkat až do konce. Jakoby čekat až do konce. Poslední verš, 2. Timoteova, 2. kapitola, verš 3 až 6. Pojďme ještě do jednoho verše. 2. Timoteova, 2. kapitola, 3 až 6, přečtu. Tak ty snášej protivenství jako ctný rytíř Ježíše Krista. Žádný, kdo rytěřuje, neplete se v obecné živnosti, aby se svému hejtmanu líbil.
A jestliže by kdo i bojoval, nebude korunován, leč by řádně bojoval. Protože pracovat musí i oráč prvé, nežli užitku okusí. Přesně to, co jsem vám tady říkal. My žijeme pro věky. My se nevracíme zpátky do těch věcí. Jak říká také Boží slovo, že pes se vrátil k zvěratku svému podle kališti, nebo svině umytá do kališti svého. To jsem četl zrovna dneska ráno, když jsem četl Boží slovo. Vidíte to? My se nemůžeme vracet do starých věcí. Vždyť jsme byli očištěni. Proč tomu budeme křižovat Krista? Proč tomu budeme vydávat potupu tu krev Ježíše Krista? Jednou si uvěřil, jednou si dostal milost, Bůh na tebe zhlédl, povolal tě do Božího lidu. Připravil pro tebe věčný, nádherný život, o kterým se ti nezdálo. To jsou ani nesnilo. Dokonce ani ty nejkrásnější věci, o čem bych mohl snít, jak by to mělo vypadat, neobsáhnou tu obšírnost toho, co Bůh pro nás připravil. Já jenom vím od některých svědectví z bratrů a sester, kteří měli klinickou smrt, když se dostali ke Kristu, tak se vůbec nechtěli vrátit zpátky. Vůbec se nechtěli vrátit. Protože to musí být něco tak nádherného. A něco, bratře a sestro, tak úžasného, o čem my vůbec nemůžeme přemýšlet. A v Matoušovi 15.8, a tím ukončíme, Pán Ježíš říká jednu věc, Matouš 15.8. Přichází ke mně lid tento. Ústy svými a rty mě ctí, ale srdce jejich daleko jest ode mě. Vidíš to? Přichází ke mně lid tento. Ústy svými a rty mě ctí, ale srdce jejich daleko jest ode mě. A to je to, jak by to nemělo být. Ctíme Boha, vykazujeme mu těma slovama nádhernýma, jak je má náš Pán, jak ho milujeme, jak ho uctíváme, jak bychom věděli, co máme dělat, jak to máme naštudovaný, přečtený, jak ukazujeme, jak by lidé měli jednat, jak by oni se měli, ale my vůbec nepřicházíme do zrcadla, nekoukneme na sebe, aby jsme i my se trošku učesali, aby i my jsme se trošku upravili, ale my bychom se otáčeli a jsi rozsuchaná, jsi moc zmalovaná, máš na křivo kravatu, uprav si ten límec, umej si ten tvůj obličej, vyčisti si brejle, ale sami se koukneme do zrcadla a odejdeme, už ani nevíme, jak vypadáme. Rozumíte mi? V první řadě se koukni na sebe a až je to v pořádku, tak potom choď. A řekni, sestro, umyj si brýle. Bratře, uprav si kravatu. Sestro, vyper si ty šaty. Bratře, vyper si tu košili. A tak dále. Myslím duchovně, ano, rozumíte mi. A to je velmi důležité. Takže v první řadě, bratře a sestro, a končím, nebuď posluchač slova, ale buď i činitel. Jestliže víš, že Boží slovo k tobě mluví, v první řadě mluví k tobě, proměň svůj život, a až budeš mít proměněný svůj život, tak potom můžeš v Duchu svatém ukazovat na druhé, protože to bude vyjádření toho, co děláš, a bude to mít moc Ducha svatého z tvýho života. Amen. Amen. Buďte požehnaný.